Nacházíme se v bytě Martina Ježka a právě probíhá tady program Jak se staví sen. Pojďte se na to podívat se mnou. No, pánové. Tak to se staví sen. Martina Ježka doma. Ano, máme tady první díl a budeme se k vám hlásit po reklamní pauze. Zatím nashledanou. A můžeš mezi nás? Ano, opět se vám hlásíme z pořadu Jak se staví sen z domu Martina Ježka. Práce, jak vidíte, pokračují. Martin je ve škole a my se tady snažíme zpříjemnit jeho pobyt, ano. Chystáme překvapení a v dalším videu natočíme rozhovor s Tomášem Kleinou, jedním ze strujců tohoto pořadu. A tím se s vámi loučíme, po reklamní pauze se opět uvidíme. Že to není extra novobyt, srdce jako kníže Rohan musíš mít. Ano, vrátíme se k vám se živým vstupem z domu Martina Ježka a s naší suprovou prací Jak se staví sen, prostě snažíme se mu to tady krásně zdokonalit a tady máte. Tady vidíte jednoho z hlavních koordinátorů této akce. Co byste nám k tomu řekl, jak práce pokračují a jestli to stihneme do jeho příjezdu? Jen, takže vlastně práce pokračují v plném proudu. Ano, vám tady ukážu, jak to jde. Jak vidíme... Ano, náš pracovní tým maká na plné obrátky, ale vidíte Petra Cinegeho. Jen. Jak vidíme, Petra Zacha. Pokoj se pomalu plní na veneři. A Šimona opravila. Máme rozvěšené první dekorační prvky, jako jsou zlaté a červené třásně. Prvních pár toaletních papírů je rozhozeno. Jak vidíme, vrhá to světelný stín. Vrhá to krásné barvy do toho pokoje. Úplně je to oživené. Je to prostě... Je to vybučení z toho stereotypu, že jo? Kdo dneska řekne, že má pokoj plný novin? Samozřejmě jsou tam prvky polystyrenu. To byla asi... nejdražší část jakoby tady té renovace a výzdoby. Dámy a pánové, celé nás to stálo 370 korun. Ano, to ani v pravém pořadu Jak se staví sen nedokáže takhle renovovat pokoj za 370 korun českých. 370 korun je krásná cena. A to chci podomnout, že nic jsme nenakupovali, pak tady všechno bylo plná cena. Prostě, víte, letáky, všechno. Jo, a děkujeme Kristýně Ptákové a Dřevotvaru za dodání vlastně materiálu a taky našem krásným spolupracovníkům mladým. Tímto se s vámi loučíme z dalšího živého vstupu a budou následovat reklamy. Tak právě vám přináším asi tak pravděpodobný příchod Martina Ježka domů dnes odpoledne. Nějak tak to bude vypadat. Co se vám už opravdu loučíme a...